Dneska ne. Dneska nic. Víme to zítra. Většinou v pondělí. Tak pojďte. Pojďme. Pojďte dál. V 21 letech jsme se s přítelem rozhodli, že budeme emigrovat do Ameriky, a tak jsme si koupili zájezd, odjeli jsme do Itálie a odtamtud jsme letěli do Ameriky, přímo do New Yorku. Policie poslala tátu za mnou do Itálie, aby mě přivezl zpátky, ale táta mi nechtěl bránit ve snu, takže se vrátil bez mě. Prostě představ si, že jsme byli na tom zájezdě a teď po poslední den v těch Benátkách a teď se všichni prostě opili, kde jsme se pomalu prostě vytratili a vkradli jsme se nahoru do toho našeho pokoje, kde jsme tam vzali prostě to nejnutnější, každý nějakou malou taštičku, kde jsme se plížili, teď jsme se báli, aby nás někdo nepotkal, jo? Hlavně ten kluk, který že jo, všechny hlídal, jo? Ten tajný policajt. No a teď jsme šli ještě na tu recepci a teď jsme tam nechávali ten dopis, jo, a ty jsme vysvětlovali tomu recepčnímu, on se divil, kam jdem, že jo, my jsme říkali, no my zdráme a nechceme, aby na nás čekali, tak tady necháváme ještě pro ně dopis a on jako, jo, a vy tady ještě necháváte dopis, jo, prostě jaký jsme byli takový slušný. No a teď si pamatuju přesně, jak jsme z toho hotelu, teď s těma taškama, jo, prostě neměli jsme hodně tašek, že jo, ale přesně taška je těžká, teď jsme se vyježili, prostě co jsme mohli. A teď jsme fakt běželi na to nádraží, jo, a to bylo vlastně takový jako, že jsme opravdu zdrhali, jo, to si pamatuju takový to, ten adrenalin, jo, a... No, bylo to těžký, tátovi jsem řekla, jestli by mě mohl zalejvat kytky, když byl prvnič. Tak on mě chudák zalejval 17 let. To se mi byla 17 let, ne? No, 17 let jsem byla v Americe. No, ale jakože se přijela zpátky, že jo? No ne, a když jsem se vrátila po těch 17 letech, tak on říkal, tak tady máš ty kytky, který jsi chtěla. No a to je právě ta palma a ten citrovník, proto je pořád mám, že jo? Protože ten táta se o ně staral celou tu dobu, když jsem byla pryč. Tak to bylo takový hezký, no, ale já jsem prostě neměla sílu jim to říct, nebo takhle. Já jsem věděla, že kdybych jim to řekla, že by mě nepustili. No, takže já jsem to musela takhle udělat. Bylo těžký, ale prostě to byl jediný způsob. No, táta mi potom říkal, že tomu nevěřil, že furt seděl na schodech před barákem Bělucký a furt mě vyhlížel. Že prostě si myslel, že se vrátím a že prostě tomu nevěřil, že bych tohle udělala. Strašně zklamaný nebo smutný, no. No a babička to zase řekla, nebo moje maminka ta řekla tátovi, bez ní, bez té holky se mi domů nevrací. No. Chtěla mi dát tu šanci, no. 5. prosince 1986 jsme odletěli z Říma do New Yorku. I thought love was only true in fairy tales, and for someone else but not for me. Our love was out to get me, that's the way it seemed. Disappointment haunted all my dreams. Then I saw her face, now I'm a believer. Not a trace of doubt in my mind. I'm in love. Takže tam jsme strávili rok, no a tam jsem měla taky dobrou práci, tam jsem pracovala v restauraci Chichis. Chichis to ve španělštině znamená jako poprsí a ta
to mám hezký vzpomínky, protože jsem tam potkala spoustu zajímavých lidí. Ty zákazníci byli takový štědrý. Jeden zákazník, ten zase, když jsem mu vyprávěla příběh o tom, jak se nám prostě rozbilo auto, tak říkal, já pro tebe mám auto, ale aby to bylo legální, tak já ti ho prodám za $1. No, takže jsem koupila za $1 auto, takovou tu klasickou Ameriku. No a vlastně jsme se rozhodli, že se přestěhujeme do Kalifornie. Já děkuju. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country road. A v tom Monterey jsme si to moc užívali, to bylo prostě úžasný, my jsme bydleli asi tak 3 kilometry od té restaurace, takže jsem jezdila do práce na kole, na takový podél takovýho, podél moře vlastně po takový té cestě pro cyklisty a to bylo nádherný. Tak vás zdravíme. Z Monterey. Měli jsme plánu. Jedna velryby. Ale oni uplavali. Rings the dawning. It's just a restless feeling by my side. Early dawning, Sunday morning. It's just the wasted years so close behind. Watch out, the world's behind you. Po 3 letech s Wayne jsme se rozešli. Wayne ten se vrátil zpátky do Minnesoty a já jsem se přestěhovala do San Franciska, kde mě přijali na univerzitu. Na univerzitě v San Francisku jsem potkala kamarádku Kimberly, s kterou jsem kamarádkou až do dneška. A ta mě představila vlastně s Caseym. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. You're gonna meet some gentle people there. For those who come.
Tak do rodného domova jsem se vrátila poprvé vlastně z Ameriky po, no nevím kolika letech, ale bylo to v roce 91, protože jsem dostala vlastně amnestii od Václava Havla, protože vlastně já jsem byla odsouzena ke dvou letům odnětí svobody za to, že jsem emigrovala nelegálně. Když jsem se poprvé vrátila a the hour.